Holčičky, já vás tu vítám u dalšího dílu a říkal jsem vám, že jsem natočil GTAčko 5, tak teď natáčím i, vy víte co, nějaký ty hry z fotbalu a dneska jdu za Bayern Mnichov, za Barcelonu proti nějakému týmu, jmenuje se to Xeres, Xeres se to jmenuje, no a tak jsem se rozhodl, že to natočíme, že už je to lepší kvalita, OK, jo, to jsem vystřelil, what the fuck, jo, je to, jdeme to zlato, no, ty vole, OK, tak jdeme na to, trošičku ještě zblížím, protože to je tak na nic. Okay, já se na to podívám ještě, podívám na zoubek. Já se mu to ještě koukám na zoubek. Tak, výborně. Jdeme na to. Já pak se mě tam někdo ptal, jak dělám ty videa. Teda, přesto to dělám, že jestli natáčím jednou rukou, anebo čím. Já natáčím, je to jednoduchý, já natáčím přes tablet. Takže jako to není tak těžký. To nějak položit prostě normálně v pohodě. Tak jo. To bylo offside, no ale to je jedno. Počkejte, já se trošičku potočíme jako pěkně, OK. Centrí, no tak tady to nikdy neumím. Jsem říkal. Jsem toho nenatočil žádný video, tak z Minecraftu se natočil video. Espanyol už vede 1-0. What the fuck, po 5 minutách? Jakoby. Já si myslím, že stihneme 2, anebo prostě 1 zápas. To bych mohl dělat. Teda jako, že bych to mohl takhle udělat. Ty videa. Díky, kámo. Ty Maloroko už taky vede 1-0. Ty vole. No, Getafe taky. Ty. No tak jsme jediný, co na takový dobrý tým a prohod. Vlastenec. Byl tam Vlastenec, no, ale David Villa dával, no. Jajajaj. Tak to jsme dobře potrestali. Hop. Messino vystřelil a oni to dorazili. Děkujeme, 10. minuta. Co si jedině přát. Tak jo. OK, dík za míček. Já si Xavi, to je Xavi, ne, David Villa, aha. To je ten náš gólista, nebo jak to říct. Jinak, můj brácha už bude taky natáčet videa, takže se můžete na co připravit. Dávám možná do popisku videa jeho channel, ale on ho má jakoby založený, ale nemá tam žádný videa, takže ještě nevíme, jestli... Jo a Falenko, kdyby se podíval na moje videa, tak takže mám v Real Madrid mám napsaný jednoho chlapka, teda jednu holku, která se jmenuje Falenka. Jako fakt hustý, tam všechno se můžeš vytvořit na FIFA Street. Já tam třeba udělal holku, Falenku, mě jsem tam udělal, pak jsem tam udělal Dana, pak jsem tam udělal třeba koně i tam jdeš. Takže vedeme 2-0, jediný vedem 2-0 nad tím. F5. S tím zvládáme v pohodě. A tak se mě někdo ptá, jestli hraju fotbal. Ano, hraju fotbal. Hraju za takovej přitroubilej tým, jmenuje se to Neratovic Těšice, ale chtějí mi ve Spartě a ono to stojí hodně peněz. Nechci se vytahovat, ale fakt to hodně stojí peněz. Teď co to vlastně mamka mi říkala o tom. Jo, že stojí hodně peněz, 50 000 aspoň sponzor na ty. A pak tam stojí ještě to. Hodně. No my máme skoro celá rodina, máme rádi fotbal. Můj děda hrál za Teplice. Můj bratranec hraje za Teplice.
A tačka můj hrál taky za Tišice taky se mnou hrál. No a já hraju já chci hrát, on chce hrát ve Spartě, aby hrál. No prostě, to je těžký. Ty offside, co to bylo? Aha, bylo. Takový mini, ale. Jo, tam. Ještě študoval do parkínka, já jsem teďka nedával pozor, protože jsem teďka něco koukal. Jsem mi tam dočetl to Dynamo. Ok. Nemůžeme o to insondrovat. Výborně! Getafe taky vede 2-0 už. Getafe. Murcia. Vždycky byla první a teďka to moc takový nevypadá. Tak jo, pojďte, co udělám. Messino, tak. Výborně. A koukej, tak z toho bude gól, jo. Tak, to by byl jinak offside, ale já to zkusíme jenom. No, já jsem to věděl, že by to bylo offside, takže to stejně se to nevyšlo, takže to by bylo stejně v prtisích, takže to nebude nic. Ok. Tak jo. A pak jste se ještě ptali, jak jsem to zprovoznil, že to není bílý to GTAčko. Tam psali na Instagram. To je kvůli tomu, že Prostě jsem si to zblížil a já jsem to vždycky měl daleko. David Villa, pojď, Messino, teda dobře to chytil. David Villa dá hat-trick. Rohy, topa. Messino. Messi, pojď do něj, Messi. Pujol. Pigue. Sergio Bukase, David Villa, Messi, Xavi, výborně vystřelí a gól, je to tam, není výborně brankář. Co říkám? Messi má vždycky smůlu na tohle. To už tady jako máme z tabulky, jo, střely my máme 6 a oni jenom ani jeden nemají. To už jsou tady střely. A to je teprve první poločas. Co to je za zem? Ok. Promiňte, že tohle hodně mluvím. 15:52, to ještě stíháme pomalinku. Aha, David Villa. Ne, nestřílej, prosím, mami. Za to můžu kakat. Tak, ano, také to chci. Také. A mám na tabletu konečně nějaký stříhání videí, takže to je v pohodě. Jsem to nějak našel, ale teda spíš kamarádka mi to našlo. Pojď! Ty vole! Co si děláš? Zákroky Valdés, Bayer Barcelona 1 a jinak Kasu. Ty vole. Počkej, podívám se. Přihrávky. Cože, o 2% vedem jenom, co drží voní ty xaverský něco. Xer něco. No pojď. Offside, ale to je jedno. Ne, prosím, miminko, pojď. No pojď. Máme ale. Yes. No pojď, Davide, pojď. No výborně to udělal. Messi, pojď, ještě pojď. Messino, je to gol. Messina gola, Españolo, grande, pataconde. Jej. Krví jako ženy, nekecám. Mareta, Gandareta, ty. Tak tohle, tak jak si myslíte, že to skončilo? No tak Messino, tak ten střelil jenom jeden gol, smůla mladý. Tady vidíte druhý gol, první gol Davida Vilse. Davidu Vili, no a tady je koho to je gol?
Davida Vily zase, Davida Vily, goly. Tady krásný zákrok. Počkej, já se chci podívat ještě. Ne, 3-0. Takže, aha, to jsme asi my, no. Tak jsme vyhrávali 3-0. Ok, tak jo. Ne, podíváme se do nastavení tady zápasu. Kde zápasu? Držení míče máme velmi dobré, bránění, střely na bránu potřebuji. Střely na bránu, my 6 a oni 0. What the fuck? OK, jestli nevíte, co to znamená, tak se ani neptejte. To je sprosté. Jak může být? No pojď. Žádný offside nebyl, rozhodčí. Takový milimetrovej, ne. No byl tam, byl. Oba dva, dokonce. No jdeme dál, Prostě se někde to stane, někde se to stane, no. Tak se z toho... No jo, pojď. Se to nepokakáme a hrajeme dál, ne? Máme asi 2 offsidy už. Nebo 3, nevím teďka. Tak jo, koukejte, co dělá Messi. Vždycky to dělá. No a vždycky se mu to vydaří a dává go. Tyčka! Rána do tyče! Pojď. David se to použije, ty vole! Pojď ještě! Dodělej to! Ach jo! No! Jo, poraďte mi, jak na tablet dát. Prosím, aha, Valencie vyhrává 4-0, tak to bychom si měli pospíšit. Poraďte mi, prosím, jak si dát na YouTube profil přes tablet, nějakou profilovou fotku, protože mi to nefunguje. Tak to jsem vám chtěl říct a děkuji za pochopení. Jak vždycky jsem říkal v tom GTAčku 5 první díl. To je offside. 1-1, Valencano. Ale Valencano, to není žádná káno, ale páno, Pascal. No pojď, Davide, pojď. No jo, děláš si pěkně kličku. No jo. Tohle není, to. Jo, jak vždycky říká Peťan Games. Asi hodně na ně koukám zase, ale Falenka je nejlepší. Nej! A Google. Mám to jasný. Jedu na 4 Fans. V říjnu jedu. Já vím, že to je teprve ještě od toho hodně daleko. Asi 6 měsíců nebo 7. Nevím. Počítal jsem si to ale dneska. No a pojede se mnou kamarádka. Zítra natočím můj školní den. Možná, protože mám... jedu na nějaký do Prahy, jedu na nějaký na školou, zase jedu na nějaký... Na co to bylo? Já teď si nevím. Na to musím vzpomenout, počkejte. No, pojď tam! Teď nevím, mě mozek opouští. A to si řekněte, že jsem před asi, než jsem začal natáčet, to bylo někde v červnu, nebo kdy, jsem začal natáčet. 2014 hlavně. A vůbec jsem neměl co říkat, protože jsem se bál do té kamery jít a natočit něco. A koukal jsem. A co vidíte teďka? Úplně pokakaný videa. Ty vago, tak to se podívám potom na YouTube. Ty kráso, co to bylo? Xavik, Alonzík. Tohle to je Pujo spíš, ale to je jedno. Tamhle Xavik. Není Dani Alves. Jedeme proto. Já mu to napíšu pod video, teď nevím.
Teď ty. Ale je to něco známého, strašně moc. Něco hvězdama. A já vím asi, kde vám to dokází už, ale já fakt nevím teďka. Mikaelandie to není, tam jsme byli už třídou včera. Tak tohle bylo pěkný, tohle musíte lajknout. Tak jo, tak teďka, to jsem planetárium, no konečně, planetárium, je to tam. Můj mozek mě neopouští, výborně. Offside, ale to je, no, nebyl to offside. Už jsme to nemohli, ale ne, to není rutinní práce, nebo co jsi to říkal, ale je to výborně, to není žádný fault. Tak jo, tak co s tím uděláte? Cabeirio. Co to uděláme? Zase tady to, takhle. Teď to se mu říká opltův zákrok. Tak, tomu tady. Přihrávky, ten má 100% a aha, my ne, to mají oni. Máme 76% přihrávky k Xavi Alonso. Co to bylo? Nevím, neznám. Prej. Prej nenatáčím maň. Penalta! Ha! Červenou dej mu červenou. Ty vole, to já chci vypadat, tak to bude vypadat v tom videu. Holy shit. Tak tohle bude krutý, tam to bude krutý. OK. Křtí to samo, ale to je jedno. Ty vole, Messi. Sorry, pardon. No. Jsem Tatar. Kdo neznáší ty nový ty, jak vždycky si to mohl na té FIFA 08, jak se tam mohl ještě namířit, ale tady ty musíte mít nějaký ty čidla, nebo co to je. Babo, to vypadá, začíná se mi na to, že jsem profesionálik, teda poloprofesionálik, tak to je mazec. Opijeme se. Jdeme bomby! Wiggle, penalta by byla jinak, oh yeah. 90 minuta, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Vždycky obyvateli, mama tak rychle na ten druhý. Sedm 0. To je fakt krutý. Nebo to necháme už na druhý díl.
Oh. Já jenom dám nastavení a dám na méně minut, protože to je nastavení na méně minut, třeba 4 minuty, no, protože pak je to na nic. Hrál zápas. Kolik hrál teda minut? Prostě mástí třeba mu to je jedno. Odhledám Španělsko 4 minuty a to tam bylo, profesionál. Ok, tak já se zatím zkouším propití. Počkáme chvilku. Ok, jsem tu. Zpátky, kámo. Jo. Tak jo, jdeme na to, na zápasek. Kolik dáme gólů? Co myslíte? 4 určitě. Můžu natáčet jenom... No tak to abych si pospíšil, protože já můžu natáčet jenom... Když jsem tady to natáčel 12 minut... No, nevím teďka, nevím. No tak to si... To si já... Máme. Ty cože? Co to robit? Než to ještě sestříháme. No tak pojď, to není offside, to žádný offside není. Cože? Vy tam byly jenom 2. A to nechápu. Vyšel sám na bránu. Já jsem kvůli tomu. Neškoda. Baka. Ach jo. Já zpívám výborně. Very good sing. Wow. Gol mám měl trošičku víc práce. Prostě, ty, já to přihraju jemu. Ale víš. Offside. Ty tam. Ty, já jsem věděl, že tady budeš. Já tady věděl, že tady budeš. Běž tu potvoru. Proto jsem ti nechtěl otevřít, ty krásové zlobí. Tady natáčím video. No, 2. To mi je zlý. To bude fakt hustý. Jsem byla kvalifikační kolo soufale něco. Asi kokain nebo co? Co si děláš? Kočky se na to nedívejte, prosím, protože Beruška tady pořád. Pojď aspoň. To už jsem šlo tam. David Villa. Ok, nic nebudu říkat, jdeme rychle na to, protože potřebuji skončit dřív. Ne! Počkejte. Tak jo, by to mohlo jít. Jo, jde to v pohodě.